Tak my jsme společně zmáčkli, jsme to zmáčkli takový puntík na telefonu mým. A znamená to, že živě vysíláme? Je ano, to tak. Teď zahájil je to živé vysílání. Takže dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, chlapci a děvče. Díváš se sem nebo sem? Nebo to je? Já se dívám do té kamerky. Jo, a to je tohle nebo to? To nevím, já myslím, to že je to menší. Tak. Ne, tak to je to větší. Prostě mi každý ano. Se budeme dívat trošku možná dobře. Někam jinam, ale víme, že někde jste. Jsou tam dva tuflíčky ano. A ten větší, to jste vy všichni. A my vás vítáme u nás doma. Vítejte u Ciny a u Vančury, to je Petr Vančura. Dobrý večer. Člen Činohry Národního divadla. Ano. A toto je Honza OSVČ, herec, čili touto dobou v krizi. Ano. A ale jsme zdraví, to je ano. Důležitý. A zdravíme vás všechny, kteří buď jsou v karanténě, nebo a teď mají třeba úplně volno a nevědí, co budou dělat dál. Nebo naopak jsou třeba v první linii a jsou to zdravotní sestřičky, doktoři, doktorky. Jsou to různí sociální pečovatelé, kteří teď mají hrozně moc práce, tak jestli teď máte třeba chvilku, tak my vám chceme přinést takový relax, odpočinek, abyste se mohli nechat unést třeba někam úplně jinam, na chviličku aspoň. Tak a dneska se necháme unést úryvkem z knihy od Jiřího Hajíčka, která měla být tenhle měsíc, ale bohužel nevyjde, vyjde až někdy jindy. Ano, ta kniha se jmenuje Plachetnice na vinětách. Tak. Ale přesně, vzhledem k situaci, tak prostě nevíme, kdy vyjde. A pan Hajíček poskytl ten rukopis Československé Vogue. Takže vy všichni máme tu jedinečnou příležitost to teď sdílet společně. Ano, a my jsme 16. v pořadí, kdo bude číst, protože se čte na pokračování, a kdo bude 17. vám povíme potom. Někdo tady psal, o čem si budeme povídat. O ničem, my si nebudeme povídat. O ničem nemusíte psát, jenom se usaďte ano. A poslouchejte, jak vám budeme číst. Zdravíme Hanku Wagnerovou, která četla včera, posíláme jí srdíčka. A ještě někdo tam psal v angličtině, že nám nerozumí a neví, o čem to je, tak so we so sorry. So, yeah. We are sorry, this is going to be in Czech and we're saying hi from Prague. And we are going to read from a book written by Jiří Hajíček. So, if you want to listen, go for it. Yeah, I can make translation of the title with my Čenglish. Uh-huh. It's called Boat on a Vineta. Vineta, I think it's like international, no? Yeah, yeah. It's Vineta podle mě je z francouzštiny. It's boat on Vineta. Maybe, yeah. So enjoy and relax, take it easy. A jak říká Tina Turner, uděláme si to nice and easy. Nalijte si, co chcete, vodu. My jsme si nalili nějaký víno ze včerejška, zbytek. Víno, protože je to plachetnice na vinětách, tak jsme brousili doma po vinětách. Přesně. Máme dresy, jo, vogueovský dresy, takže jsme připraveni k výkonu. Snad to zvládneme, prostě trošku jsme z toho, jak se řekne, hereckýho jako umění. Vyšli jsme ze cviku. Vyšli jsme ze cviku. Za ty 4 týdny. Takže ale fakt, snad nás mluvidla budou poslouchat to a jo. Snad vytvoříme nějaké emoce. Ano. Tak asi už konec. Jakoukoliv nějaké emoci, nebo třeba jenom pozitivní, bys rád vytvořil? Jakoukoliv. Protože no. Já mám rád i v divadle, když mě něco třeba štve ano. A něco to se mnou jo. Velkýho udělá. No v tom případě, i když se to nepovede, tak to bude nějaká emoce, takže to je bude to emoce. Pořádku. Jo? Takže buďte otevření všemu. A tak jo. Začínáme tam, kde včera skončila Hana Wagnerová, na tom zlatém místě. Marie rychle napsala textovou zprávu Lence, jejíž prázdninová cesta už se měla chýlit ke konci. Potom zatemnila okna proti slunci a seběhla zase dolů. Za volantem měla pocit, že cestu z Plešivce do nemocnice zná už naspaměť a že ji může odřídit i se zavázanýma očima. Mít je v oba a v autě, její rodiče pro vysvětlenou, mít je oba v autě bylo zvláštní.
Otec si sedl dopředu a cestou se různě vyptával. Zkoumal palubní desku a sledoval Marii za volantem. Pořád si nemohl zvyknout, že jeho dcera, která přece vůbec není technický typ, řídí tak velký vůz. Maminka vzadu byla tichá, bylo slyšet jen její oddychování. I otec dýchal trochu ztěžka. Dvojí dech a tlukot dvou stárnoucích srdcí. Viděla na nich, jak se po pár dnech v nemocnici těší domů a jak ožili, když před vraty vystoupili z auta. Otec zůstal na lavičce na zápraží a maminka se rozhlédla po kuchyni a stiskla Marii ruku, když usedli za stůl. Všude bylo uklizeno, navařeno, lednice plná. Otce našla ve stínu u zítky. Stál opřený o hůl před výstavkou svých obrazů. Vůbec nevím, tati, co znamenají tyhle tři obrazy vedle sebe. Třeba tenhle zelený kopec. To je Žlebský vrch, ukázal Holý na první dřevěnou desku. Pohraniční pásmo u rakouských hranic. A ty další dva obrazy na to navazují, že? Jo, na tom třetím, ty chalupy, to je jedna vesnička v Rakousích. A kdy jsi tam byl? Jak jste před lety jeli s mámou do Lince? Ne. Usmál se otec. Oči upíral dolů na pomalovanou fošnu a trochu mlel čelistí, jako by chtěl něco říct, ale rty měl sevřené. Ze zápraží volala matka, ať už se jdou najíst. Oběd už v nemocnici nedostali a bylo po půl druhé odpoledne. V 49. jsme s Pepou Hanzalem přešli hranici. Cože? S bráchou starého Hanzala? Otec se nepohnul. V ruce pevně svíral držadlo Hole. Čelo a skráně se mu leskly potem, horko se stupňovalo. Tati, o tom si nám nikdy neřekl, to ti bylo 16? Jo, 16. A Pepovi bylo 18. A to jste přišli ilegálně? Jo, zdrhli jsme. Každý s batohem na zádech. Pepa ty cesty znal. Tehdy tam ještě nebyly dráty. Chtěli jste tam zůstat? Otec mlčel. Jak to teda bylo a kdy jste se vrátili? Tak půjdete jíst nebo ne? Ozvalo se znovu ode dveří. Někdy ti to povím. Já jsem se vrátil asi po dvou týdnech. A Pepík, ten hnedka třetí den. Vstoupili do plného slunce a přešli dvůr. Nikdy bych neřekla, že jsi chtěl tady odsud utéct, tati. Trochu mě tehdy pobláznil Pepík, no. Z chalupy ho vyhodili, protože tátovi vyčet, že se na obci dal do holportu s komunistama. Náš děda legionář byl tehdy rok po smrti a já měl svýmu otci taky trochu za zlý, že si všechno nechá líbit, že pomalu likviduje sedlářskou živnost a hospodářství. A říkal jsem mu, že i ty koně nám nakonec vezmou. A za pár let se to vyplnilo. Ale Pepík se nevrátil sem domů, že ne? Ne. Zmizel prej někde v Praze. Už jsem ho pak nikdy neviděl. Řekl a podíval se směrem k plotu k Hanzalovic chalupě. Nikdy už jsem nepřijel? Ta doba tehdy roztrhala víc rodin. Prej se tu párkrát objevil, ale u nás už se nezastavil. Marii se zdálo, že se otci trochu třese brada. Mrzí tě, že za tebou nepřišel? Byl jako můj brácha, kterýho jsem nikdy neměl. Ale to už je dneska jedno. Tak já ho v Praze najdu. Už nežije. Jak to můžeš vědět? Hanzal se o tom před pár lety zmínil v hospodě. Ano, teď ty a jsme někde jinde. Marie seděla v pohodlném křesle a dívala se do zrcadla na Petřiny ruce ponořené ve svých vlasech. Takže kadeřnictví. Já to řeknu. Jo, v maličkém kadeřnictví pod obílenou klenbou stála dvě křesla. Jedno teď bylo prázdné a pohled na něho Marii vždy přivodil nepříjemný pocit kolem žaludku. Nikdy bych nevěřila, že mezi náma může dojít k něčemu takovému, řekla. Katka ti to rande rozmlouvala? Kdyby jenom to. Ona mě v podstatě zavrhla, odsoudila. Snažila se si to nějak vysvětlit? Jo, ale vůbec se s ní nedalo mluvit. V jednom momentě mi připadala úplně nepříčetná. A máš proto nějaký vysvětlení? Závidí mi nebo co? Já nevím. Marie neznám jí. A přitom mě ještě nedávno povzbuzovala, ať dělám cokoliv, jen ať mám pocit, že zase žiju. Tak jí to pohoršilo. Chápu, že jí to překvapilo, když Filipa viděla a
Když jsem jí řekla, kolik je mu let. Mohla se mi vysmát nebo si poklepat na čelo, jestli jsem se nezbláznila, ale takovou reakci, tak zapšklou a zatvrzelou, jsem nečekala. Ale říkala, že Katka má dospělýho syna, že jo? Tak bude asi v tomhle věku, jako je Filip, tak si možná představila, že by si nějaká žena vašeho věku něco začala s ním. Zachytila v zrcadle reakci v Marijině tváři. Zoufalou. Nebo zmatenou. Promiň, jenom se snažím Katku pochopit, dodala Petra rychle. Určitě se to mezi vámi zase srovná. To doufám. Nechci pořád přicházet o přátele. Marie se zase podívala na stranu. Neobsazené křeslo. Výmluvná metafora toho, že tak náhle zmizel někdo, kdo jí byl tolik let na blízku. Katka v běžeckém úboru přešla tující pod oknem. Katka ve své kanceláři na pražském magistrátu s fotografiemi dětí v rámečcích na pracovním stole. Katka většinou dobře naložená, vymýšlející, kam si po práci vyrazit. Katka, ta spokojená, růžovolící panička, co schazuje kila. Manžilek má tak trochu nadváhu, kyne totiž na židli v představenstvu jedné velké pojišťovny. Katka s manželem vydělávají pro rodinu, pro své děti na dobrých školách. Katka s manželem chodí do filharmonie a na charitativní akce a dělají jenom správné věci. Pořád mi opakovala, co si chceš dokazovat? Petra, zarámovaná v zrcadle s nůžkami a hřebenem v ruce, si zálibně prohlížela své dílo. Já si nechci nic dokazovat, nic neplánuju, prostě ho chci zase vidět. Teď nemyslím na to, co bude dál. Je léto, proč bych měla myslet na to, co bude na podzim a v zimě? Petra se dívala, jak Marie odchází v dlouhé plisované sukni, která se jí vlnila kolem lítek. Opět. Skok. Skok. Jsme rázem, jsme se ocitli na zlaté koruně. Stáli před opatskou kaplí. Mladá průvodkyně se tvářila přísně. Obraz není přístupný kdykoliv. Jen na chvíli před komentovanou prohlídkou na hlavní trase cisterciáckým klášterem. Filip, nám na tom ohromně záleží. Přijeli jsme jenom kvůli tomu. Dívka se dál snažila tvářit neoblomně. Nemohla byste udělat výjimku, slečno? Ještě, prosím. Ještě chvíli se ošívala a kroutila hlavou, ale nakonec odběhla pro klíče. Marie Filipa pozorovala. Co je? Otočil se Filip, když průvodkyně zmizela za rohem. Nic. Tak co se tak díváš? Budu si na tebe asi muset dávat pozor. Jak to myslíš? Hezky to umíš. Co jako? S očima a s hlasem a vůbec, když chceš něčeho dosáhnout. No tak pustí nás tam, a to jsme chtěli, ne? Chladivý dech kaple a přítmí, ze zlatého pozadí vystupoval modrý plášť s červenou počívkou. Zlaté byly Ježíškovy vlasy i kadeře na skráních Madony. Obraz se vrátil sem do zlaté koruny teprve předloni, a to po 78 letech, deklamovala průvodkyně naučeným tónem. V roce 1938 byl obraz odvezen do Prahy do sbírek Národní galerie, aby byl uchráněn před nacistickým komandem, které systematicky vykrádalo evropské kostely a shromažďovalo vzácné umění pro sbírky Hermana Göringa nebo samotného Hitlera. Její hlas se rozléhal pod klenbou kaple. Marie ve své dlani ucítila Filipovi prsty. Zaklesl se jimi do jejich rukou a v ruce pomalým krokem následovali průvodkyni. Klášter založili roku 1263 Přemysl Otakar II. A původní název byl Svatá Trnová koruna. Deskový obraz byl pořízen v některé z jihočeských středověkých dílen přímo pro klášter. Cisterciáci uctívali panu Marii jako svou hlavní patronku. Tato zlatokorunská Madona je typem Madony bez koruny, takzvaná Beata. Pardon, tohle je vtipná. Na rozdíl od druhého typu středověké Madony s korunou zvané Regina. Dva páry strnulých pohledů svědců z gotického obrazu měla Marie zavíčky, ještě když houřila oči na plném slunci.
Na cestě od kláštera vyvlékla ruku z Filipovy spocené dlaně. V zápětí ji objal paží kolem ramen. Šli proti slunci, které se sklánělo, kráčeli přímo do jeho žáru. Ještě nepojedeme, že ne? Nasměroval jí od malého parkoviště ke stromořadí lemujícímu břeh řeky. Dopili poslední vodu z plastové láhve. Stáli pod stromem, zabradu jí přizvedl tvář a políbil na ústa. Když ho objala kolem krku, poprvé v dlani ucítila jeho jemné vlasy. Měla těch světlých kadeří celou hrst. Chci s tebou bejt už pořád, slyšela jeho hlas. Nevíš, co mluvíš, Filipe. Chci u tebe studovat a žít s tebou v Praze. Nemusíš to říkat. Jenom proto tohle nemusíš říkat. Proč? Nehraj na mě naivku. Nic na tebe nehraju, Marie. Sedli si na travnatý břeh. Nejsem nějaká osmnáctka. Filipe, to ti je jasné. Ale proto se snad nepřestaneš chovat přirozeně? Co ti myslíš? No, netvář se pořád jako paní profesorka. Tvářím se tak. V Krumlově si mi nikdy nedovolila držet tě za ruku. Tady jo, když se nebojíš, že nás někdo uvidí. Ty a já, to jsou dva světy, Filipe. Dost vzdálen a nemůžeš ten můj poměřovat svým světem. Potichu se smála. Té vlastní větě, toporné konstrukci ze slov, tomu, že opravdu neumí flirtovat. A taky lechtali Filipovi dlaně pod tričkem. Líbí se mi, jak se směješ. Jak se směju? Tak se tak zvláštně chichotáš. Normálně se směju? Ne, Marie, ty se chichotáš. Tak dobře, když chceš. No, to je velký rozdíl smát se a chichotat se. Stín ve stínu. Pod korunou stromu jí svým tělem zaclonil světlý proud, který propouštěli větve a listí. Cítila jeho pot a ty modré oči měla tak blízko, že v nich rozeznávala šedé nitky. Dozad jí bodala stébla pro posečeného travnatého břehu. Nad jejich hlavami se přehnal dusot kroků. Hlasy zněly tak blízko. Po břehu musela projít snad 50členná turistická výprava. Celý autobus se zájezdem do Zlaté koruny. Podívat se na klášter a na Madonu, pak sníst svačiny a hurá do Krumlova na kafe a na zámek. Letohrádek. Nevím, jak se to vyslovuje. Belair, pokud jste z Krumlova, anebo pokud umíte cizí jazyky na rozdíl od nás, tak klidně napište, jak se správně vyslovuje. No to nenapíšete. Nenapíšete do závorky. Napište do závorky, jako foneticky. Tak. Letohrádek Belair. Maškarní sál, rožmberské komnaty, zámecký park a výhled na meandry Vltavy. Filipovi se rozezněl mobilní telefon. Když utichl, Marii cinkla na telefonu textová zpráva. Zasmáli se tomu. Marie Filipa lehce odstrčila, zapřela se dlaněmi o jeho hruď a on se svalil vedle ní do trávy. Že uhádnu, kdo ti volal, Filipe? Kdo si myslíš? Maminka. Mám se podívat? Zatvářel se znuděně. Schválně. A nelhat. Přejel prstem po displej a otráveně odhodil telefon na trávu. Vyhrála jsem? O nic jsme se nevsadili. To je škoda, vzdychla Marie. A kdo psal tobě? Nějaký milenec? Určitě. A tak se podívej. To bude ségra. Povzdychla si Marie a sehla do malého batůšku. Tak co? Ségra. Nepřipadá ti to už trochu nudný, Marie? Co? To, jak všechno víš. Takže jsem nudná? Ne, nejsi. Řekl to? Ne, to jsem neřekl. Marie si zaclonila oči a přečetla zprávu. Cegra píše, že nechala nabrousit řetěz na motorovou pilu. Cože, to nechápu. Filip se zvedl na loktech a podíval se na Marii. Ani nemůžeš, bude masakr motorovou pilou. Prosím. Cegra má ráda horory. Aha, jak se jmenuje tvoje cegra? Zeptal se Filip a znovu klesl do trávy. Vincek. Cože? Marie se zasmála. Zavřela oči, zavíčky se jí rozpíjely oranžovo-červené kružnice, jedna přes druhou. Cítila Filipovu dlaň položenou na hřbetě své ruky. Když jsme byli malé, táta z nás vychovával kluky. Bral nás do lesa, vozil nás v traktoru, tahal nás do opravárenských dílen, dělal mechanizátora u státních statků. Počkej, a tvoje sestra má vážně mužský jméno?
Teď se Marie rozesmála, až se její tělo zmítalo na pichlavé trávě. Filip se přetočil na bok a sledoval ji. Jmenuje se Veronika, řekla Marie, když se trochu uklidnila. Když nás táta vzal ven, pískal na nás jak na lovecký psi. A měl píšťalku? Ne, hvízdal na prsty. Takhle. Marie se posadila, vložila si oba prostředníčky do úst a hvízdala a zakřičela. Ukaž. Já to neumím. Vinsku, Marcku, jdeme! Pak obrátila Filipa na záda, obkročmo si na něho sedla a ruce nad hlavou mu za zápěstí tiskla k zemi. Jakže na tebe volal? Filip kuckal smíchy, nechal se držet na lopatkách a uhýbal hlavou. Marijiny vlasy ho šimrali v obličeji. Nijak. Nezakřič to ještě, prosím. Ne. Marcku? Dívala se mu zblízka do očí, jeho smích zněl trochu zlomyslně. Marcku? Vykřikl přidušeně. Ty mi takhle říkat nebudeš, chlapečku. Pustila mu ruce a sklonila se k jeho rtům. Pohladila jeho souměrnou tvář, zavřel oči. Bříšky prstů mu přijela po víčkách s dlouhými řasami. Jeho prsty poslepu zápasily s knoflíkem jejich šortek. Sevřela mu zápěstí. A slíkat mě taky nebudeš. Vychládal letní den. Bylo to pozvolné a světlo se měnilo v předstihu před žárem, který ještě zůstával v kamenných a cihlových zdech. Vrátili se ke klášteru a opírali se dlaněmi o jeho prohřátou jižní stěnu. Marie cítila to teplo ve Filipově dlani, když ji táhl k místu, kde parkovalo auto. Otevřel dveře na levé straně a sedl si za volant. Tu páčko dole si nastav sedadlo. Jo, já vím, umím to. Nastoupila z pravé strany a pozorovala ho, jak si přetahuje bezpečnostní pás. Zpětný zrcátko si taky nastav podle sebe. Já vím. Měl nasazené své zrcadlové sluneční brýle se zeleným lesklem. Lesklem skel. Marie se usmála a opřela se do sedačky. Tu chvilku, než dojeli do Krumlova, nechtěla na nic myslet. Nejméně ze všeho na dva světy, které od sebe dělil celé moře. Zoufale nekonečný oceán. Cinknutí textové zprávy, jako by se ztratilo v šumění příboje. Líně sáhla do batůšku pro telefon. Lenka. Přijedu příští týden, budeš ještě v Krumlově. Vrátila mobil do kapsičky batohu a ještě na chvíli zavřela oči proti pozdně odpolednímu slunci. Filip zastavil před ubytovnou, nahnul se k ní a než vystoupil, políbil ji. Tak kolem 9 v knihkupectví? Zeptal se a podal jí klíče. Mám ještě jedy náhradní, dodal, když viděl, jak Marie zaváhala. Pustil jí dva klíče na kroužku do nastavené dlaně. Přesedla si za volant. Kdybys přišla první, zamkni za sebou a počkej. Zavolal ještě, než zmizel ve vchodu do ubytovny. Vyjela silnicí nahoru na sídliště. Ve sprše ze sebe smívala podivný úpal toho dlouhého a pomalého odpoledne. Zrcadlu se tentokrát vyhnula. Seděla v kuchyňce u stolu a do bytu se pokládaly první stíny. Vzpomněla si na Katku. Pohádali se nedávno právě na tomto místě. Dívala se na své ruce položené na desce stolu. Pokožka stárne. Ano, už to není, co bývalo. Nenosila teď žádný prsten. Obrátila ruce dlaněmi nahoru. Prsty byly docela klidné, jen někde uvnitř sebe, když se na to zaměřila, rozeznávala chvění. Vcelku příjemná, lehká nervozita, jako před nějakým dlouho očekávaným velkým flámem. Dolů do vnitřního města se vydala večer po 9:30 loudavou chůzí. V obchůdku s knihami se svítilo. Vzala za kliku. Bylo zamčeno. Když odemkla a otevřela, uviděla klíč. Byl zevnitř povytažený. Filip seděl za pultem a četl si pod lampou. Prošla špalírem knih vyrovnaných z obou stran ve vysokých policích a nahnula se k němu přes pult pro polibek. Nad schůdky ve spojovací uličce se lehce komíhaly dva plamínky svíček. Vystoupala... Jeden máme. Dva.
se lehce komíhaly dva plamínky svíček. Vystoupala nahoru. Nízké voskové svíce byly položené na zemi před pohovkou. Mezi nimi stála láhev vína. Marie se neotočila, slyšela za sebou kroky na schodech a ucítila jeho doteky. Vlasy měla vyčesané nahoru a sepnuté sponou. Prsty obou rukou jí jemně přejížděl od krku k ramenům a bříška prstů vždy zavadila o ramínka jejich letních šatů. Po chvíli hlazení ustalo. Rozpustíš mi vlasy? Necítila už ani jeho dech v zátylku. Nehýbala se. Z ulice doléhalo švitoření turistů. Svlíkneš mě? Nedělo se nic. Ani s jejími vlasy, ani s ramínky šatů. Vydržela ještě chvíli stát v napětí toho očekávání, než se otočila. Filip za ní nestál. Nebyl ani dole u pultu. Sešla ty dva schůdky a pohlédla ke dveřím. Byly pootevřené. Uvědomila si, že vůbec neslyšela cvaknutí zámku, ani jeho kroky. Bezradně se otočila k pultu, kde ležel Filipův telefon, a pak zpátky ke dveřím. Filipe? Uvnitř být nemohl. Vyhlédla ven, ulicí zhora proudili lidé. Vrátila se dovnitř, došla až k prodejnímu pultu. Žádný papírek se vzkazem. Vyšla ještě jednou po schodech, kde na pohovce v uličce nechala kabelku. Vyndala z ní telefon. Žádná zpráva. Pak si uvědomila, že Filipův mobil leží na pultě. Vrátila se dolů a bez rozmyšlení po něm sáhla. Displej nebyl zamčený. Klepla prstem na ikonku se sluchátkem. Rozbalil se seznam posledních hovorů. Mamka, Zuzka, mamka, mamka, Adéla, mamka. Položila Filipův telefon zpátky na pult a rázně se otočila ke dveřím. Překvapením zůstala stát. V obchodě byli tři turisté. Špatnou angličtinou jí ti malí Aziaté pozdravili a brali si z regálu knihy. Chvíli trvalo, než je vystrnadila z knihkupectví a zavřela. V zámku nebyl klíč, zamkla tedy zvenku tím, který měla od Filipa. Vydala se centrem města zpátky na sídliště. V bytě za sebou rychle zamkla a když se rozsvítila v kuchyni, první, na co jí padly oči, byl stále nenačatý velký meloun. Tak si měla pravdu, no. Osopila se na něho Marie. Jsem stará kráva, jsi spokojená? Schodila na podlahu šaty i prádlo a svalila se jen tak na ustlanou postel. Kolem ticho a prázdno bytu se zavřenými a zatemněnými okny. Vedro bylo skoro nesnesitelné. Připadalo jí, že nepláče, že nevnímá své tělo, žádnou bolest ani smutek, jen jakousi bezednou jámu uvnitř sebe, kam všechno padá. Žár noci, únava, vztek, zklamání a všechno další, co se objevovalo a zase zmizelo. Tak, jak byla, zkoušela usnout, ale nemohla udržet zavřené oči. Náhle se hlasitě rozezněl telefon, jako by taky padal do té hluboké jámy. Až po chvíli si ho plně uvědomila. Zvedla hlavu, polštář byl mokrý. Sáhla na noční stolek po telefonu. Filip. Položila ho zpátky a lehla si na vlhký polštář. Bylo jí to nepříjemné, tak ho odhodila na zem. Prostěradlo pod ním jí trochu chladilo. Telefon vyzváněl. Ustalo to až po chvíli. Minutu na to nové zvonění. A pak zase a zase. Vztekle se otočila a popadla telefon. Marie, kde jsi? Kde bych asi měla bejt? Promiň, já jsem nějak zazmatkoval a... Nevolej mi, nazdar. Počkej, jsem na cestě za tebou na sídliště. To myslíš vážně? Jo, chci tě vidět. Na to zapomeň. Zhoral jsem to, promiň. S těma 19-letejma ti to jde líp, že? Chci s tebou mluvit. Končím hovor. Počkej, Maria, chci tě... Ale já tebe ne. Já tě fakt chci... Prosím tě, chtěla jsi to přece. Nebudu s tebou spát a zároveň ti dělat mámu, to teda ne. Maria, už budu na sídlišti. Končím. Počkej, prosím. Nevím, ve kterém paneláku bydlíš. Přerušila hovor a přehodila si přikrývku přes hlavu. Za okny... Další tropická noc. Tak. Za okny je noc, to je pravda. Není úplně tropická, ale je tady a my pro dnešek končíme. Ano, já vám chci ještě přečíst, já jsem si tady poznamenal, my jsme vás ochudili o jednu větu.
Opravdu. Ty jsi přeskočil jednu větu, no, která mi přijde zrovna dobrá. A vůči panu Hájíčkovi si to nechceme. Dobře. Nechceme si to rozházet u něj. Peťa nepřečetl větu, pozor, v ústech měla jeho jazyk. Tak, teď máte i tuto větu. Tak teď už je ta noc tropická. Tak. V ústech měla jazyk. Ano. No, my jsme tady, ještě nechceme konec, píšete. My už to tak cítíme. My jsme došli na konec takové kapitoly. Ano. A příští kapitola se jmenuje Září 2018 a my vám ještě povíme, kdo vám ji přečte. Ano. Je to... Bude to... Nebude to muž? Ne, ano, je to žena. To je napovíme, nebude to muž, bude to žena. Můžete typovat, kdo to bude. Je to žena, můžete hádat třeba. Je živá? Je to živá, žena? Ano. Tak moc děkujeme. Děkujeme, je živá. Dobře, ano. Tak je to... Elizaveta Maximová. Ta-da-da. Ano, krásná žena, skvělý člověk, úžasná herečka. Ano. Tak na Elizavetu se můžete těšit tak zítra v 9 hodin večer, tady v živém vysílání Čekoslovak, Vogue Čekoslovak. Ano, a toto čtení, tedy je to taková, vždycky náš příspěvek byl příspěvek do takové mozaiky, která tvoří celou tu knihu. A kdybyste si chtěli dát věci do kontextu, třeba dneska jste slyšeli jenom nás, nebo nevím, tak se můžete podívat na Instagramovou televizi Vogue, a nebo se podívat na www.vogue.cz. Ano. Vogue, pro starší. Tam my se pokusíme tohle, co se tady teď děje, uložit. Teď bude taková složitá situace, tohle to všechno uložit, aby to zůstalo pro další generace uchováno. Tak, my vám přejeme hezký večer, přejeme vám, ať si užíváte jaro, ať, jo, já teď koukám tady, ty jsi tady nechal jenom tu moji knížku? Ano, já jsem svoji zastrčil, ale... Jo, to nic, pardon, to jsou tady naše domácí nějaký tady věci. Ano, dneska byl den ve znamení ponorky, tak ať se u vás doma, ať ponorka vyjede jak, nad vodu, jako plachetnice na vině tam. Ano, a ať vám fouká dobrý vítr. Ať jste zdraví, dodržujme všechna bezpečnostní opatření, protože myslím, že jsou důležitá, rozestupy. Jo, proč? To, já jsem chtěl ještě říct, byl to dobrá taková poznámka, že se možná divíte, proč my nemáme roušky, ale kdyby to nikdo nevěděl, tak my spolu žijeme už 13 let a ten omezený pohyb spolu trávíme prostě celou dobu. Tak jenom, abyste se nebáli třeba o naše zdraví, nebo tak. Aha. Tak proto nemáme roušky. A no, to je asi všechno. Ale, já tady ne, tady jsou srdíčka. Ale každý den si za to dáme do kasičky pokutu, že nemáme i tak. Takže ano. Sice jsme pořád spolu, ale přesto se pokutujeme. Tak se mějte krásně, dobrou noc a sledujte Vogue. A nevím, jak se to vypíná tady. Dobrou noc. Naschledanou, děkuji. Goodbye. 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 Teď.